Navštívili jsme letošní již 22. ročník největší bezpečnostní přehlídky v Evropě, Dny NATO. Tento rok se akce zúčastnilo 19 států a slavnostního zahájení se ujal předseda vlády České republiky Petr Fiala. Dny NATO však nejsou jen přehlídkou vojenské a bezpečnostní techniky. Pořadatelé již tradičně uspořádali odborný program. Ano, je to už vlastně tradice, za kterou my jsme také rádi, že Ministerstvo obrany, konkrétně sekce vyzbrojování a akvizic, zde organizovala již čtvrtou takzvanou národní vyzbrojovací konferenci, která byla půldenní a rezort obrany na ní náš obranný průmysl informoval o aktuálních trendech a situaci, která je. Bylo to ze strany firem velký zájem, což tedy my vnímáme jako, že tato odborná aktivita má svůj smysl a že v ní budeme pokračovat do budoucna. Pravidelným účastníkem Dnů NATO je holding Czechoslovak Group, který není jen vystavovatelem zajímavých armádních projektů, ale také úzce kooperuje se Severoatlantickou aliancí. My jsme v zásadě jak v Severoatlantické alianci, tak tady na mošnovském letišti přítomní nepřetržitě. V Severoatlantické alianci máme na západ od našich hranic řadu partnerů. Spolupracujeme se společností General Dynamics European Land Systems, s francouzskou společností Nexter Systems. Do USA vyvážíme radar Polar. A co se týče mošnovského letiště, tak tady vidíte největší hangár ve střední Evropě, který patří společnosti Job Air Technik, ta je součástí Czechoslovak Group, opravuje civilní letadla a nově opravuje i letouny armády České republiky, takzvanou vládní letku, která slouží pro přepravu politiků, vojáků, sportovců či českých občanů z nějakých krizových oblastí. No a konec konců je tady nepřetržitě v nasazení i náš výrobek, přehledový radar od společnosti Eldis. Jedním z taháků letošních Dnů NATO byly průlety víceúčelových nadzvukových letounů F-35. Právě ohledně těchto strojů dostala na konci července tohoto roku ministryně obrany Jana Černochová mandát pro jednání s americkou vládou o jejich nákupu. Podle představ zástupců naší armády by americké letouny měly v budoucnu nahradit dosavadní Gripeny, kterým končí pronájem v roce 2027. Zajímalo nás tedy, v jakém časovém horizontu je schopen výrobce společnosti Lockheed Martin nové stíhačky dodat. Right now what we have is a production line that this year alone will deliver 148 to 153 F-35s. What we see for the foreseeable future is a delivery rate at 156 a year. What we have to have is the opportunity to move and adjust as we do our delivery plans to accept new customers that are coming forward to support those orders moving forward. Right now the discussions have just begun between the US government and the Czech Republic. So it is up to them as to when they need to place their orders. When we see a new customer enter the program and they define their aircraft order, it's about 1 year of a long lead and then 3 years to assemble that aircraft. So what we're talking about is a 4-year delivery plan for a customer. Měli jsme také možnost si promluvit s jedním ze zkušebních pilotů tohoto stroje. Zeptali jsme se, jaké jsou jeho dojmy z této stíhačky a jaké vlastnosti letounu F-35 by zdůraznil. F-35 is the most lethal, the most connected, the most survivable fighter aircraft flying on the planet today. So when we talk about capabilities or the most lethal aircraft, right? It's a combination of both stealth and what we call sensor fusion. What sensor fusion does for the pilot is reduces their workload so that they can become that true tactician. So when you combine that with our advanced data links, it allows us to absorb a lot of information and share that information with all of our allies, right? So when you talk about the most capable, the most connected, and the most survivable aircraft, you're talking about an aircraft that's able to ingress into a highly contested area, execute the mission, and come home safely every time. One of the great things about the F-35 is our ability to add capabilities. So right now we are working on what's called TR-3 or Tech Refresh 3 that will support Block 4. Velmi zajímavou událostí však byla i premiéra nejnovější verze švédského stíhacího letounu Gripen E od společnosti Saab, který byl na dnech NATO k vidění v rámci dynamické ukázky i jako statický model v životní velikosti, který se těšil velkému zájmu návštěvníků. It's Gripen has been flying for 20 years and in Czech Republic for many years as well. So now we're moving in the next step in modernization where we are introducing enhanced sensor performance, better radar, better weapons,
better survivability and general a better, more capable product. Gripen E has, it looks very much like the Gripen C does, but it has a whole new sensor suite. So no whole new avionics, sensors, active, passive, radar, IR, better power, so new engine, a bit more endurance, better, more fuel, other weapon systems, and so introducing a brand new capabilities maybe for the future threat around 2040 and onwards. Gripen C and Gripen E is designed to do defensive counter air force, so defending our nation's borders, doing the air policing task. So that's the basic mission of this aircraft. We have been using NATO weapons for decades and different Saab products, and Gripen is of course one of them. Zastavili jsme se také u statické ukázky víceúčelového vrtulníku UH-1 Yankee Venom a bitevníku AH-1 Zulu Viper. Tyto vrtulníky si naše armáda objednala na konci roku 2019 a první hotové stroje by měly dorazit v prvním kvartálu příštího roku. Zajímalo nás, jak reálné jsou tyto předpoklady, zda výrobce počítá s další modernizací těchto vrtulníků a jaká je úroveň spolupráce českého dodavatele komplexních výcvikových řešení pro ozbrojené a bezpečnostní složky společnosti VR Group se společností Bell ohledně simulačních technologií. Yes, so we're really looking forward to delivering all of the Czech Republic's aircraft in 2023, all 8 UH-1Y Venom and 4 AH-1Z Vipers. We are working toward our plan with the US government based on that contract. So for modernization of the aircraft, for the Marine Corps, they intend to fly these aircraft for the next 40 years. So obviously this aircraft, we want to continue to incorporate new technology and new upgrades to the aircraft. So that's something that we're always looking for. Yes, we're really excited about the partnership with VR Group. They are currently moving out and doing some work with us on the flight training device that the Czech Republic will get. So that partnership is going very well and we look forward to continuing. O výcvik pilotů a servis strojů Venom a Viper se bude starat státní podnik LOM Praha, který v současné době dokončuje výstavbu specializovaného pracoviště H1. My samozřejmě podle plánu dokončíme výstavbu toho simulačního centra, platí, že na přelomu listopadu a prosince bude vystavěna a my pak očekáváme na přelomu prvního a druhého kvartálu, že tam bude implementován ten simulátor a pak může dojít ke slavnostnímu otevření. My připravujeme s ministerstvem obrany příslušnou servisní smlouvu, tak aby jsme si zajistili právě ty servisní činnosti do budoucích let. No a součástí těch vyjednávání je i právě stavba depot levelu, to znamená H1, proto aby jsme právě ty vyšší stupně údržby mohli v náměšti nad Oslavou provádět. My jsme nejenom zabezpečili personálně závod, který jsme založili letos fakticky k 1. červenci, ale samozřejmě se připravujeme i technicky. S tím souvisí školení našeho personálu, které proběhne v příštím roce. V lednu výjíždí naši specialisté právě do Ameriky, aby se naučili a vyškolili nejenom co se týká Draku a Avio, ale i co se týká motoru právě na tyto vrtulníky Viper a Venom. Dále jsme navštívili společnost Aerovodochody, výrobce lehkého bojového letounu L-159 Alka, ten je součástí vzdušných sil armády České republiky, nebo lehkého proudového letounu L-39NG, který je primárně určen pro výcvik. Zajímalo nás, jaké konkrétní zákazníky si tento letoun doposud našel a jak pokračuje jeho výroba. V tuhle chvíli do čtyř států. Vietnam, podepsali jsme v Ghaně a Maďarsko, Česká republika. Máme rozjetou sériovou výrobu a na konci letošního roku bude vytlačen první kus sériový, takže samé dobré zprávy. Klíčovým dodavatelem pro naši armádu bude společnost Bae Systems, kdy se na základě červencového rozhodnutí nyní se švédskou vládou vedou jednání o pořízení bojových vozidel pěchoty CV-90 MK4. Vozidla CV-90 jsou v současné době v rámci NATO využívána švédském, norském, finském, švýcarském, nizozemském, dánském, estonském a nedávno se pro nákup CV-90 MK4 rozhodlo také Slovensko. From my point of view, the CV-90 is used in 7 nations, they're coming 2 more nations on board now with Czech and Slovakia. It will bring them into the world-class IFV club with CV-90, where they can be a part of the future development of this and be sure that they always have the right capability. The CV-90 had a continuous development since we started in the 90s, so it's not the same variant that we're selling now that we sold in the beginning. We had put more than 6 million engineering hours and a continuous development, so I would compare with a Porsche 911. It came in the late 60s and still today you see Porsche 911. It's a name, but then you have different variants coming the years. So I will say CV90 is one of the most modern IFVs in the world. We have a proven concept of production that we've done with all the export countries, where we typically develop the complete vehicle in Sweden.
and then we sub-license or sub-develop maybe some variants locally. Then we built the first off in Sweden. We do the verification, secure that the drawings and technical data pack is complete. During that, we learn our local partners to come and visit us and be a part of that production. Then we transfer know-how, technical know-how, production, and typically we produce the complete turret locally. And then we produce part of the chassis in my factory in Sweden, and then we transfer that production also a bit later into the program locally. Na dnech NATO byla letos představena řada zajímavé techniky, mezi kterou se řadí i americké vozidlo Flyer, které zde představila zastupující společnost STV Group. Je to vozidlo, které sloužilo v Afghánistánu, Iráku a Sýrii a je používaný ozbrojenýma silama Spojených států amerických, ale nejenom Spojených států amerických, také Itálií, Spojenými arabskými emiráty a zřejmě v blízké budoucnosti i Dánska. Cílem tady toho vozidla je zajistit speciálním jednotkám a výsadkářům maximální mobilitu na bojišti, aby se dostali do místa určení dříve, než nepřítel zjistí, že jsou na cestě a splnili svou misi bez jakýchkoliv problémů ve velmi krátkém čase. Má obrovskou palebnou schopnost, v každých dveřích je kulomet, na střechu tady toho vozidla se dá nainstalovat jak osádková, tak bezosádková věž, včetně 30 mm kanónu a odpalovací zařízení pro protitankové střely Spike a Javelin. Posádka, tak jak je toto vozidlo dnes na dnech NATO, tak má 6 členů, 3 sedí vepředu, 3 sedí vzadu, včetně gunnera, který ovládá věž, ale tento typ vozidla je schopný uvést i 7. člena, který sedí v zadní části vozidla. Verze Light, která je spíše přepravní, tak je schopná uvést 9 členů osádku. Je to již přes rok a půl, co Colt CZ Group koupila legendární americkou značku Colt. Nás zajímalo, jaké nové možnosti tato akvizice české zbrojovce přinesla a zdali Colt CZ Group plánuje nějaké novinky v oblasti zbraní či ráží. Je to za prvý spojení dvou velmi silných značek, za druhé výrazně posílilo naši pozici v oblasti ozbrojených složek u zákazníků z řad ozbrojených složek, protože americký Colt je dodavatel americké armády, kanadský Colt, kanadská armády a samozřejmě armád po celém světě a myslíme si, že ty dvě značky dohromady jsou výrazně silnější, než byly samostatně. Zajímalo by nás, zda vaše společnost plánuje v blízké budoucnosti nějaké nové konstrukce zbraně, ráže, například 6,8 mm. Vzhledem k tomu, že máme široké portfolio zákazníků z řad ozbrojených složek mimo armád, tak samozřejmě pracujeme a přemýšlíme o tom, jestli existuje nová ráže, která bude v budoucnosti splňovat lépe požadavky uživatelů. Je to vždycky o tom, že nejde jenom o ten výkon té ráže, ale o tom, aby ji dokázal obsluhovat uživatel a potvrzuji, že pracujeme na projektech, které se tohoto týkají. Většina českých firem podnikajících ve zbrojním průmyslu se kromě domácích odběratelů, například armády České republiky, logicky zaměřuje také na mezinárodní zbrojní trhy. To platí i pro dodavatele, kteří do současné armádní techniky dodávají například konektory, kabeláž a další zařízení. Pro představu, v jednom obrněném vozidle, jako je například Titus od společnosti Tatra Defense Vehicle, je obsaženo více jak 2000 konektorů, které musí být naprosto spolehlivé. Instalace je bez pochyby skvěle provedená. Vidíme zde spoustu našich výrobků, to znamená kabelových svazků. Jsme v prototypu, který se spustil v minulém roce a nyní tato výroba pokračuje další sérií 16 kusů, které mají být dokončený z hlediska našeho materiálu ještě v tomto roce. I když se současná mezinárodní situace zdá pro subdodavatele vojenské techniky jako ideální, i oni musí překonávat překážky v podobě nedostatku surovin, opožděných dodávek materiálů a výrazného zvýšení nákladů na energie. Situace s materiály je velmi komplikovaná. Dřív dodávali výrobci běžné díly do 10 týdnů a dnes jsme na dvojnásobku. Letošní dny NATO provázelo vcelku dobré počasí, což umožnilo zrealizovat naprostou většinu leteckých ukázek v rámci sobotního i nedělního programu. Za oba dny si dechberoucí letové ukázky, dynamické ukázky různých jednotek a statickou prezentaci všemožné armádní techniky nakonec nenechalo ujít více jak 100 000 diváků.